Gratulujeme srdečně, ale tímto vyhlášení ještě není u konce, prosíme o malé strpení. A dovolte ještě jménem Hračního fondu vyhlásit granty pro jednotlivé soubory v rámci výběru Festival Dance Group Forum. Proto grant ve výši 500 euro, který platí po dobu 2020 až 2021 pro účast v tuře s vystoupením v Disneylandu v Paříži. A to se udělá pro ADA, tanečí skupina Praha. Takže v průběhu roku můžete nasbírat těch grantů víc a v podstatě už to uplatíte 21. Taky